Karmen Majerová a Petr Kostka. Krásný dobrý večer, děkuji, že jste přišli. Dobrý večer. Dobrý večer, děkujeme za hezký potlesk, za hezké přivítání. Oni na začátku vždycky tleskají. A každému, samozřejmě. No ne, ale někomu víc, a tohle to bylo víc. A musím přiznat, vy jste nahráli spoustu, to, že jste oba dva herci, manžel, to je známe, vy jste odehráli spoustu hodně představení, že jo, spolu. Kolik tak jako společných představení, filmů? Moc ne. Já to nechám na tobě, ano. Abychom si... abychom mluvili stejně. Jako v partnerství, myslíte? Ano, no, ano, že společně jste hráli. Tak, společně jsme hráli, ale moc toho nebylo. Byly to Bílé noci před... No, my neměli štěstí na hraní jako spolu. Angažmá, ne? Angažmá, to... Tedy teď mluvím o mládí, když jsme byli v městských divadlech pražských. Jak, prosím vás, mohu si z příjemných důvodů rozepnout jistě, tako? Jistě, samozřejmě. Zcela, jak budete chtít. Děkuji vám. Tak tam jsem já hodně hrál třeba s Alenou Vránovou. Ano. Ale... A s Libuškou Švormovou, ano. A se mnou ne. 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 No ale byli... Až... Já jsem objevil, kdy jste spolu hráli, zpívali, dokonce před svatbou. Tady mám ukázku. Do židli má bydlí, každý, kdo bydlí, má starostí půl. Ke stolu židli, kdo židli má bydlí, každý, kdo bydlí, má starostí půl. Jen jedno lůžko radši a dva kartáčky zubní. Když lůžko nepostačí, tak se mám já zhubni. Když lůžko nepostačí, tak se mám já zhubni. Ano, to bylo rozhodné. To odvážný text. To byl takový klip, by se tomu dnes ano, řeklo, ano, ale tenkrát to byl nějaký takový, já no to, nevím. No. To bylo jedno z mála mých zpívání a ale to krás. Už ani nevím, no to bylo, to jsem študoval asi 5 neděl, než jsem tohle to byl schopen zaspívat. No, ano. V roce 68. V roce 60. To bylo z roku 68, jste 4 roky ještě. No to nebylo 30, no jo, no. Ano, ano. No. Ale Ježíši Kriste, to vy jste mi dal ránu teď s tím zpíváním. Ty jste zpíval krásně. Já... Ne. On... Hezky se to poslouchá. No prosím vás, opravdu. Hezky se to poslouchá. Nevěřte tomu, stálo ho to velké úsilí. Mně to připomíná podobný klip, natočili před námi naši o něco starší a milovaní kolegové Irenka Kačírková a Pepa Beck. Ano. A já to říkám jenom z toho důvodu, že Irenka Kačírková, také tvoje partnerka, no ano, častá, ano. Milovala Petra hlavně proto, že distonoval a neuměl zpívat. A vždycky říkala, Péťo, prosím tě, zaspívej mi něco. A měla velkou radost z toho, že... No. Tak no. Vy to musíte asi že poznat, že jo? Vy jste z rodiny, kde se milovala opera, že jo? Ano, tak ano. Taky ostatně vaše jméno, to ano. Není náhoda. Ne. To je taková opera jedna. Ano. Když se nepletu, vaše sestra se jmenuje Aida. Ano. A kdybyste měli bratra, tak to bude Rigoletto. Tak by to bylo Rigoletto, ano. Jako a to opravdu byla... jste měla ano. Takhle šilný rodiče. Ano, já, no, můj tatínek byl velký milovník oper. Maminka taky, moje maminka nádherně zpívala. Tatínek akademický malíř, no muzická rodina, takže není divu. A kreativní, já jsem se snažil že... naučit celé vaše jméno, to nedám dohromady. Maria de Monte Carmen Karin Majer Martorell Mir de Kostka. No jo, ale jste se učil 50 let. Já to uvedu na pravou míru, prosím, pěkně. Nevynechá nic, řekl to přesně, ale já se jmenuji Carmen Majerová. Křtěná jsem Carmen Karin Majerová. Toto tady, to, co jste, na co jste narazil, to, o čem, ano, jak řekl Petr, to vzniklo
To jsem prostě jenom vyprávěla příběh, který jsem zažila se svým strýcem Guillermem ve Španělsku, to byl bratr mé maminky, který, když jsme u něho byli na návštěvě, mi vyprávěl nebo mi vysvětlil, že kdybych byla Španělka, kdybych žila tam, tak bych se jmenovala Maria de Monte Carmen, ale má to být de Monte Carmel, protože jde o panenku Marii Karmelu, ale protože já jsem narozená ve znamení Panny. Tak to mi ani já nevím. No ne, to, ne, prosím vás. Ne, on mi to jenom, já to dokončím. On mi jenom vysvětlil, tedy, jak by se jmenovala Maria de Monte Carmen Karin, ano. Martorell Mir, protože ve Španělsku se používá příjmení otce i matky. Potom tedy moje, Majerová a Kostka. A toto celé, já když jsme se vrátili z toho Španělska, jsem vyprávěla našemu milému panu kolegovi Karlu Hegrovi. Vy už jste tady dneska asi generace, která tohoto vzácného, vynikajícího herce zná jenom tak. Oni jsou zase tak mladí některým. Ne, určitě. A já jsem ráda, že se o něm jaksi mohu zmínit v tomto smyslu, protože když jsem mu toto vyprávěla, tak on pokaždé, když jsme se setkali, tak mi vždycky řekl, Karminko, prosím vás, řekněte mi, jak se jmenujete celým jménem. A celý večer jste měli vlastně o zábavu postará. Ano. Mimochodem, maminka mluvila jak? Moje maminka mluvila úžasně. Francouzsky, španělsky. Ne, myslel jsem česky. Já se mnou dostanu italsky, německy a česky mluvila. No, úchvatně. Já bych vám připodobnila třeba větu, kterou jsem slýchávala velmi často, když měla nádobí. Tenkrát to bylo takový dost pracný, že jo, protože všechny tyhle ty saponáty neexistovaly, takže horká voda a potom takovej ten prostě prášek jako namítí toho hrubého. A přišla chvíle, kdy maminka řekla, Karmína, umej prdeli de kaserol. Pochopili jste, to znamenalo, dokud šlo o sklenice a dokud šlo o talíře, tak to bylo v pořádku. A pokud šlo o ty hrnce, které byly prostě celý tmavý, černý, zapečený, tak nastoupila Karmína a umila prdeli de kaserol. Což znamená dno. No ne, to jsme pochopili. No. A vy máte taky s maminkou? Strašně moc vzpomínek, ale já řeknu jednu malinkou delší. Ona byla, chvíli bydlela u nás, chvíli bydlela ve Španělsku. Po 5 letech přijela k nám zase a já ji vezl z naší ulice, kde zadní trakt bývalého UVKSČ, vidíme tu budovu a vyjíždíme na dálnici, na magistrálu a pak jsme jeli kolem muzea, kolem Václavského náměstí, které za tu dobu, co tu nebyla, bylo předěláno. Už tam nejezdili tramvaje, už tam byly záhony květin a tak. A tam tudy se mě jí někam vezl. A vyrazili jsme a já jí neodpovídal, protože já se to jenom učil v duchu nazpaměť, jak ona mluví. Ano. A vyrazili jsme a ona začala, to je grázný budova to tady, Petru. To je školka to tady? Říkám, ne, to je UVKSČ. Cože? UVKSČ. A já KSČ. KSČ di Trutnovu, di mají krásný budova, tam bych chtěla bydlet. Ale ne s komunistama. V tu chvíli se lekla, jestli já za těch 5 let třeba nejsem straník. Nepodepsal. Najednou se řekla a já mlčel. Tak to začala žehlit. No, Siby by byli člučný, Siby by byli měli pokopení na čekny situace, tak i s komunistama. Mezitím jsme projeli magistrálu a byli u muzea a ona viděla Václavské náměstí. Tady jsou Václavky. Krásný, hodně zeleniny. Aj.
já musím tak pipi machen. Ale klid Petru, klid Petru. Já držím. Já mám muskl pevný jak holčičku. To mi říkal doktor Weinberger. No, to je poslední doktor, co mi koukal prdel. Takhle mluvila. Krásně jste se to naučil. Tak konec konců, vy jste taky z umělecké rodiny. Já tady mám dokonce ukázku s vaším tatínkem. Z jednou... No. Jak se máš? Co tvá matka? Co tvůj bratr? Co tvá tuberkulóza? To by byl váš tatínek. To byl můj tatínek, ale já v tom nehraju. Ne, já jsem myslel toho tatínka, že bych ukázal. Jo. To málo kdo ví, že hrál ve filmu Jára Cimrman ležící spící a Františka Josefa. Takže vy jste měl po kom dědit ty sklo. Vy jste hrál kdy poprvý? Kdy jste se poprvý zkusil divadlo? To tak dobře. No, to je těžká věc. Já jsem nedávno měl takovej ten medailon, nebo jak se to dá nazvat, v televizi. Krásný. Je to asi 3 dny. Ano, krásný. A tam to všecko povídám. Dobře, takže to je pro dnešek všechno. Vy si pustá medailon. Tam to všecko povídám. Já jsem z velkého hereckého rodu. Ano. No a poprvé jsem hrál divadlo asi všech 16 letech, tak nějak. Ale předtím jste chtěl být voják, pilot a tak. Ano, to všechno. To všechno jste chtěl. A nakonec tedy herec. Ano, to až později. Že jo. Ale vy jste taky přijímala herce a sbírala jste podpisy? Ano, ano, ano. Kromě Žárda Filipa. Žárda Filipa. Ano, to jsme chápu. Se sestrou napsali do Paříže, prosím pěkně. Dostali jsme odpověď, tam jsme požádali o fotografii. Dostali jsme odpověď a já mám portrét Žerarda Filipa s jeho vlastnoručním podpisem. A vy jste sbírala obecně herce prý? No tak ano, kdykoliv přijeli do našeho města herci, tak já jsem sbírala, ano. A ano, pana Kostku jsem nezbírala, toho jsem jenom obdivovala, protože jsem ho nepotkala, ale měla jsem jeho fotografii a milovala jsem ho. No dobře. Ano. No ne, tak je třeba říct, že vy jste herečka, že jo, taky slavná, vás taky obdivovali určitě. Tady je jedný z vašich prvních rolí v Hradci Králové. No. No to mi bylo 16. No to je moje první. Ano. Majka z irkutské historie. Ano, ano. Ano. To je krásný. Tehdy jste obdivovala herce a Petra Kostku? Ano, tenkrát jsem obdivovala herce, pak jsem ho později potkala naživo. Jo, a? To byl takovej... No, nafoukanej. Ale já si na to taky vzpomínám. No, jak jsi šla s nějakým panem režisérem? No, to bylo v Gottwaldově. Já jsem dělala zkoušky na nějaký film. Ano. A prošli jsme takovou restauraci, ano, a tam seděl Kostka. Ve vojenským a prostě... Zdání klame. A já zase jí viděl, ona měla hezký nohy, tak jsem takhle koukal po ní a říkal jsem si, tohle nikdy nebude. Pak jsem to měl přes 50 let. Mám. Máš. No ne, ale vy jste v té době byl něco, protože já tady mám taky ještě jednu, když jste, vy říkáte, že zpěv ne, ale teda musím říct, že třeba takový tanec, jo? Jo. To byla jedna z prvních rolí vedle Vyššího principu. To byl první film. No a to jsem ho miloval. No to, kdo by ne? To je zatím jenom Rejchová, ale... No. Rok 59. Hele. No jo, no. Kdo vás to naučil? Germain Genk se jmenoval. Byl to choreograf ze střední Afriky. A naučil vás takovýhle krásný americký rock'n'roll? Ještě hezčí. No. Krásnější. Vy jste ubírali. No, my jsme potom, pak nás to učil vulgárně, protože jsme hráli pražské děti a ne. Ano. No ale když vás Krejčík angažoval, tak... No, tak přece... To jsem všechno vyprávěl v tom filmu. No tak bych to mohl říct.
My to prostřiháme potom ne, do toho. Ne, já ne. Je to hezký. Když jsme dělali zkoušku na AMU, do toho filmu u Krejčíka, a režisér Krejčík, na kterého nedám dopustit, byl vynikající, ale byl taky recesista a měl smysl, velký smysl pro humor, tak říkal kluci, tak no, já bych potřeboval taky, abyste uměli tančit. Umíte tančit? No to ne, jako nám bylo těch 20, to neumíme. No tak pro Boha, no učíme se na škole. Co probíráte? Gavotu, no tak mě ji zatančete. No tak když tu nemáme, ale hudbu. To jsem byl tam já a Jirka Kodet. Jsme dělali spolu tu zkoušku. A on říkal, tak si u toho zpívejte. Tak jsme se postavili. Hergot, já jsem i vstal. Já takhle, Jirka tady vedle mě, tak jsme stáli vedle sebe, říkali, tak pojď, Jirko, tak jedem. Pam, padam, padadadadam, padam, pam, padam. Jo, takhle jsme si zpívali a Krejčíkovi tekli slzy. Ževal smíky. To chápu, Jiřím Kodetem, tomu rozumím. No a tady jste to teda potom vystřihli krásně. No tak pak jsme to už uměli. Tak vás to pak hodilo asi ne do vztahu, do manželství, umět tančit trošku? A no, to nebylo zapotřebí. Nebylo. Vy si mimochodem prý vzpomínáte oba dva na ten okamžik, na tu vteřinu, kdy jste se poprvé potkali? No, to jsem taky vyprávěl. No. Ve Valštejnské zahradě. No, taky. V tom dokumentu teda. No. Ne, to nebylo v dokumentu. O Valštejnské zahradě ne. A můžete, to mě zajímalo, jak to bylo v té Valštejnské zahradě. No, bylo představení, hrála jsem Šeherzádu, muzikál, krásný. Jste se zamiloval jako do Šeherzády. No, nevím, jestli se zamiloval, on to možná ani neviděl, on si tam přišel na decku. Jako o pauze. Já v tom nehrál. On tam nehrál, on jen přišel o pauze, tak najednou my jsme hráli. No ale bylo to kvůli pauze. Tobě. Ano, no. Já tam šel no, na decku kvůli tobě. Ano, a já jsem... Vlastně, kdyby šel pít, tak by šel navíc a jinam. Tak šel, no. Šel na decku a prostě jsme se potkali a... No. No. A bylo to. Takhle jednoduché. Ne, pak ne. Tam to tak jenom svítilo. Já si to pamatuju, do dneška bylo to hezký. No pak jsem dělala ten záskok přece v Pařížance, takže jsme spolu začali jezdit na zájezdy a seděli jsme v autě vedle sebe vzadu. To nás vozil pan Hodáč. Pan Hodáč, to byl bratr Nataši Golový a on dělal divadelní a vozil nás na zájezdy. A on vždycky, a teď bral zatáčku takhle. Říkal, jednu erotickou zatáčku pro Péťu. A vy jste se tam utiskli. No, my jsme takhle spolu prostě no jezdili na ten zájezd. Takže no. Za všecko může Hodáč. A já jsem potom upekla výbornou sekanou a ono jí bylo nějak hodně. A no. Petr říkal, že by se snad zastavil na tu sekanou. Já moc rád takhle nepovídám, víte? Já ji peču do dneška. To dneska už musí. Ještě ji mám schovanou. Mám ji tam. Ale já takhle moc nepovídám rád, protože před rokem a půl, nebo kdy jsem byl u pana Šípa a to tam byl Michal Kocáb nejdřív, vyprávěl ano. Jako tady František ano. A já čekal vzadu. A pak jsem přišel, ale neslyšel jsem, co se děje na jevišti. Tak jsem první, co jsem udělal, jsem přišel a omluvil se, říkal jsem, prosím vás, tam vzadu jsem já nic neslyšel, takže kdybych něco říkal podobného, jako tady Kocáb, tak mě hned přerušte, nebo tak. A pak jsem zase něco vyprávěl z mládí, takovou vzpomínku, a řekl jsem, no tak já už si na to moc nevzpomínám. Ale jo, ale bylo to takhle. Druhý den
hned v takovým, ty jsi o tom mluvil, v takovým tom plátku, který se jmenuje buď Ahoj blesk, nebo co proč to bylo, nebo... Tak v takovým plátku vyšla fotografie naší Terezky a tam Tereza Kostková se bojí o tatínka. Už neslyší a nic si nepamatuje. Já tady sedím, jsem rád, že jsem byl pozván. Ano, ale pamatujete ale všechno? Bojím se otevřít hubu. Vůbec se nebojte, ale když jste zmínili Terezu Kostkovou a herečku, tam jsem se někde dočetl, jestli to nebylo v tom vašem medailonku, a jste měli 3 dcery a že přiměli vás dcery, abyste si pořídili Terezu. No tak přiměli. Ne, ty no, nám ta... do toho nekecali. Ale... Ty nám... Já jsem slyšel, no, že jste přímo, jeli... Ne, přímo ne, samozřejmě, protože my máme velký byt, obrovský, prostě ložnici, velký dětský pokoj, ale... prostě obrovský byt, tak to ne v žádném případě... Ale donutili nás se vzít. My jsme 5 let spolu chodili. To ano, ale jak to rodinu měli? Ano, ale potom, když už jsme zbydleli společně s dětmi, přesně tak, a jeli jsme na dovolenou, tak holky se ptali, protože říkali, jestli bude někdy miminko, ano. A jak bude miminko, no a miminko zatím žádný nebylo. A my jsme se vrátili z jedné, byli u dědečka Kostky holky, a my jsme se vrátili a tak, a budete mít miminko? Já říkám, no nebudeme mít miminko, ne, máme. A co jste teda dělali? No, tak to, takže tím pádem možná jsme si poslyšeli. To už ale... si nepamatuju. Tereza se bojí o tatínka. Pardon, ale zmiňovali jste svatbu, svatba byla krásná. Já mám fotku, ano. Bohužel jenom poloviční ve své jo. podstatě. Je, no jo. No, ale jo. To byla dvojsvadba. No právě. Ano. Mám ještě jednu fotku a nemám tu... A ta druhá dvojice, František Němec a... A Ivanka jeho. A Ivanka jeho. Já jsem slyšel, že jste hodně dlouho chodili požádat někam na úřad o tu svatbu, že vám... No tak já přece jenom toho Františka, který je o 5 let mladší, tudíž já byl ten starší, rozumnější, jsem říkal, hlece, tak pojď, tak už se vezmeme, když s nima chodíme, s těma holkama, tak si je a budeme ano. všichni tam stát, všichni 4. Co nám zbývá, že... Taky tak k tomu došlo, ale když jsme to šli jako oznámit, že bychom se rádi vzali na tu staroměstskou radnici, tak jsme tam šli a najednou takový 2 krásné holky, tak jsme se jen tak po nich otočili a už jsme byli v nuslích. Takže to chvilku trvalo, než jsme se dostali na tu radnici. Několik dní. Ano. Tak ono znuslí na staromákaná. My jsme s Františkem opravdu hodně kamarádili jako kolegové z jednoho divadla a taky jsme se prostě takhle vzali a kolega Eda Cupák mě po té svatbě jednou zastavil a povídá, poslyšte Petře, my jsme si vykali, poslyšte Petře, mě do toho samozřejmě nic není, ale vy s tím Františkem Němcem a ta svatba, to ty 2 dámy tam, to byla taková kamufláž, vidíte. No jo, no tak v té době, že jo, to se to nemohlo tak veřejně, to se to ještě tutlalo, to je jasný. A mimochodem, ale tak vy budete slavit, nebo jste oslavili vlastně loni 50 let, že jo? Nějaký recept na takovýhle dlouhověký manželství? No... Humor to asi... Humor! No tak no, humor. Hlavně. Nebýt často doma. A ten humor. Kdo z vás to navrhoval, tu dvojrakev? No, já. Vím. A to už je dávno, to jsme ještě byli mladí. Byli mladí. Kdy? To bylo dávno. No to je dávno, dvourakev. To už teď neděláme, protože ne. Jak se blížíme, tak už žádná sranda. To je to strašné. To už nelaškujeme teda no. S dvourakví. Ale vzpomínám si, jak jsme jednou leželi takhle
My máme pořád válendu, my pořád... Nemáme válendu, to je přece... No tak se neválíme. To jsou manželské postele, je to z válenda. No to, když se to válendu, to přece nikdy jsme neměli válendu. To není válenda. Já se tam válím. No. On není tak často doma. No, to postele. Takhle bydlíte v jedné domácnosti, jo? Ano, osm. No. Ano. Vy máte manželskou postel, má válendu? My máme manželskou postel. No a teď už nevím, co jsem chtěl říct. Že jsme leželi na té válendě. Jo! No, no takhle jsme leželi. Tak počkej, tak tam, ticho, já to musím zahrát. A teď takhle jsem ležel. Já teď vůbec nevím, co bude. Hraje. Nepřerušuj mě. A Carmen mi najednou povídá, ty Petře, v tobě někdo hrozně naříká. Ano. Jo, a dobré, vyřešili jste to. No jo. A vy se ano. Asi jinak shodnete ve hodně věcech, ne? Ve většině. Ano. Vy musíte... V mnoha věcech se neshodneme. Který třeba? No... Toaleta někdo... Někdo napovídá, že toaleta? Toaleta, proč? Toaleta v pohodě, toaleta, ale... V tom se shodnem. Střídám se. Tak v čem se po tolika letech lze neshodnout? Ale no, tak já nevím. No, no někdy se neshodnem. Jo, počkejte, slyšel jsem... Ne, to pokud jde, no, ne, výchova dětí, ty jsi přece takovej, to... No, býval jsem na ně přísný. Rezolutní. Přišel jsem třeba domů a děti byly oblečené. Já po představení jsem malinko zdržel v divadle, pak jsem ale přišel domů a děti oblečené chodili a říkám, co tady takhle pobíháte? A Karmen říkala, prosím tě, zales někam. Ty děti jdou do školy. Tak stane se, no, stane. Já jsem slyšel, že se světlem máte nějaké rozpory. Se světlem? S zasínáním a rozsvícením. No, ano, ano. Ale Karmen rozsvící a zasínám. Ano. No, protože já potřebuju mít všechno útulné, krásné, takže si ráda osvítím různá místa v celém bytě. A Petr chodí. No a zažili jsme s Markétkou, přece to byla dneska, už je to je vnučka, už je to mladá dáma, ale tenkrát byla mrňavá a Petr se vrátil z představení. No a my jsme tak v tom fofru, že jo, večeře, koupání a já nevím, mytí hlavy a fénování a všecko. No a svítilo se vlastně v celém bytě, protože no. Něco mám tamhle, něco mám. No prostě jsme pobíhali a Petr přišel a teď prostě zuřil a křičel a začínal to takhle všecko zhasínat a že prostě to. A ta Markétka seděla, koukala na dědečka a povídá mně, povídá, babičko, dědeček má pravdu, budeme žít pod mě. Tak šetří. A zase ale to hezké, protože já jsem někde slyšel, že mu doporučujete milenku. Aby trošku do světa se taky dostal? No, tak ano, protože si ji zaslouží. No, vyšmírujete. 50 let, podívejte se, rozumíte to už, že jo, prostě má bábu, chápete, tak... Má elegantní dámu, ale vy mu přesně... No, ale bábu. No, nedá se nic dělat. No, když to máte dovolený, tak vás to nebaví. A ještě to leze do peněz. No to jo, a já jsem šetrnej. Jo. Tak hleda, že by vám ji někdo třeba nadělil k narozeninám. No. Blíží se. No. Narozeniny. Takže by třeba někdo
Vnoučata se složila, nebo no, tak? No, žena by přispěla. No, my už tady ne. To já bych radši od někoho cizího. No, Milenku vám asi nesplním, ale protože vás čeká krásné jubileum, tak já si dovolím aspoň popřát Ježiš, všechno nejlepší. Jde, abych vstal. Jo, to zvládnu. No, všechno nejlepší. Počkejte, já půjdu k vám. Tak... Jo, tak to bude lepší, počkejte, takhle. Takhle. No, počkej, to já půjdu tak. Tak pojďte, počkej, takhle. Tak si to nechci. Ne. Já... Všechno nejlepší a hodně zdraví. Já vám děkuju. Nemáte moc. Tak čas, že soužíte. Já s dovolením. Já tady přijímám v ruce právě celou dobu malou pozornost. Ty jsi dostal dárek a já bych chtěla vám, ano, milý Honzo, dát dárek, protože pro mě je to vzácná kniha. Ano. Jsou to básně, které 30 let ležely v šuplíku a napsala je má prvorozená Kateřina Hornišová. A my jsme se rozhodli a po 30 letech jsme ty papíry, protože z těch papírů se to blbě čte, tak jsme se rozhodli, že to tak nějak jako uspořádáme a ta marketka, která rozhodla, že budeme žít pod mě, podle dědečka, nafotila nějaké fotografie. No a prostě je z toho takováhle hezká věc. A tak já si dovolím. Děkuju. Pustím. My toho vytiskli víc, takže kdybyste chtěl třeba pět, tak to... Já to budu rozdávat. Děkuju moc. Děkuju. Carmen Majerová, Petr Kostka. Děkuju. Děkuju. Carmen Majerová, Petr Kostka. Tak se zvedni ještě. Nebo to nevstanu. Zvedni. Petr Kostka, Carmen Majerová. Ježiš, malý.